tady Korejma, dnes se vám hlásím z naší procházky, cirka odpolední, vlastně nevím, kolik je hodin. A za mnou možná hučí traktor, protože tady traktor seká trávu. A traktor mi tady asi 2 dny zpátky, těsně po tom našem pátečním rituálu, posekal taky pole, kam jsem chtěla odnést obětiny. Takže mám obětiny v kapse u sebe, připravila jsem si je tady do pytlíčku. A buď to je uložím tady k poli do jednoho keře nebo pod takový velký strom přede mnou. A traktor se řítí, blíží se. A nebo je dám někam do toho svahu nebo do toho údolíčka zavodněného, kam obvykle chodím dělat rituály. Takže to se ještě rozhodnu a už se blížím tady k tomu stromu, takže asi k němu prostě odběhnu nebo tady pod šípky. Já vás otočím tady k tomu šípkovému keři. Pravděpodobně tedy uložím moji obětinu pro stínové zvíře, se kterým jsme pracovali v pátek. A byl to rituál moc povedený, moc vydařený. A v neděli včera tak měl být další rituál, ale ten se přesouvá až na příští sobotu, takže pak budu zase podávat report i o tamtud. A teď tedy vyrazím sem tedy uložit těch pár žaludů, co jsem měla k tomuto rituálu. A tady je tak hezký. Sem je uložím. Tak a pokračujeme dále a ještě vám povím jenom pár detailů o mém víkendu. Prodlouženém víkendu pro vás, takže si určitě užijte svátek. Tady v Německu svátek není, takže já jsem včera úplně spanikařila, co všechno potřebuji ještě projít před finálním odesláním do tisku. Co ještě všechno potřebujeme s holkama vidět, než to půjde svém okult a ze stromokula. A holky mi psali, počkej, teď máš ještě den, ještě máme den, všechno je v pohodě, všechno stihneme, všechno prostě pořádně projdeme znovu a znovu a znovu po milion týstý. A podařilo se mi teda včera už doklepnout úplně stromokulu, ještě jsme žádali naší anglickou korektorku, o to, aby se nám podívala na angličtinu, takže to já jsem všechno potom tam zapracovala a teď to pokračuje do další fáze zpracování, která se ještě ke mně zase vrátí na kontrolu. A ohledně designu, sazby a tak dále. A to byl takový jako největší kus včerejška a večer, jelikož tedy se zrušil rituál, tak jsem měla trošku více času, ale byla jsem docela unavená. Takže už jsem jenom se spojila s mojí telepatickou skupinou, se kterou pracuji každou neděli. A odtelepatovali jsme si nějaké symboly. A dnes tedy jsem dopoledne si ty symboly zaznamenala. Krátce po tom, co jsem ještě jednou prošla angličtinu stromokula, protože jsem prostě šílená. A nebo možná šíleně zamilovaná do našich projektů. A poté jsem ještě procházela anglickou verzi Zimy pro Femme Occult, takže to byla moje pracovní náplň dnes dopoledne. A jelikož malá usnula, tak jsem pak v tichosti si připravila právě tedy obětinu k odevzdání po tom pátečním rituálu. A zapsala jsem si z nedělní telepatické skupiny, tedy zaznamenala jsem si ty symboly, jelikož si vedu takovou tabulku v mojí knize stínů, ze které snad jednou bude nějaký zajímavý výstup. Takže to ještě uvidím. A i když už pracujeme docela dlouho telepaticky, tak budu ráda, když uvidím další a další a další symboly, jak se vlastně to vyvíjí, to spojení a tak dále. No, ale o tom zase třeba někdy příště v nějakém více vážném videu a nebo článku, raději než takhle během vlogování.
A teď už pomalčku budu pokračovat tady po tom našem okruhu. A dnes si dáme asi jenom jedno kolečko, respektive si nikde nesednu a nebudu si číst starší čísla Femokult k různým nápadům do knihy ještě, k různému třeba lehkému předělání nebo ještě dokreslení ilustrací a tak dál, do focení nějakých dalších fotek a tak podobně. Ani si neotevřu knihu, jelikož tak jako poprchává, už je tady opravdu jako příjemné počasí, už říjen opravdu přichází. A vzhledem k tomu, že poprchává, tak se nebudeme nikde zastavovat. A vzhledem k tomu, že má spinkala docela dlouho dopoledne, což se normálně nestává, tak určitě ani v kočárku neusne. Takže s ní jednoduše obejdu tady příjemné kolečko na úžasném, čerstvém, křupavém, nádherném vzduchu, který tady úplně miluju. A potom budeme zase pokračovat domů. Takže doufám, že i vy jste si užili tedy tento víkend a že jste si užili teďko prodloužený jeden den navíc, který určitě na nás na všechny zapůsobil velice relaxačně a příjemně. A budu se těšit příště.